Koupelnové studio Čero nabízí luxusní koupelny a dlažby za nízké ceny. Největší koupelnové studio v regionu s showroomem o výstavní ploše 400 metrů čtverečních. Nabízíme širokou nabídku designových obkladů, dlažeb a zařizovacích předmětů za přijatelné ceny. Vybrané zboží máme skladem. Můžete také využít našeho e-shopu, kde naleznete akční a výprodejové zboží se slevou až 70%. Na našem showroomu vám vytvoříme 3D grafický návrh přesně na míru. Více na www.čero.cz. Louňovice u Říčan, Praha Východ. Těšíme se na vás.